64 let je pro člověka už věk úctyhodný a zasluhující si odpočinek v důchodu. Ne tak pro fakultu metalurgie a materiálového inženýrství Vysoké školy Báňské technické univerzity Ostrava. Nabídka studia totiž nemůže ustrnout na místě a musí reagovat na potřeby průmyslových podniků. Naše fakulta je jediná svého druhu v České republice. Vhodně tady spojujeme materiálové inženýrství, metalurgické inženýrství, ale také obory, které se týkají ekonomického zaměření a taky ochrany životního prostředí. Čili mohou jít u nás studenti studovat obory zaměřené třeba na technologie a materiály automobilového průmyslu, ochranu životního prostředí v průmyslu, management jakosti, ekonomika a řízení průmyslových systémů. Ostravská fakulta metalurgie a materiálového inženýrství nabízí v tříletém bakalářském i navazujícím dvouletém magisterském studiu 4 programy. Ekonomika a řízení průmyslových systémů, metalurgické inženýrství, materiálové inženýrství a také procesní inženýrství. Novinkou je tzv. Modulární systém studia. Na fakultě probíhají dva velké projekty. Je to projekt Modin a projekt Integrovaný systém počítačové podpory výuky, kdy v rámci vlastně jedním z takových hlavních bodů těchto projektů je zkvalitnit a zefektivnit výuku a byl zaveden modulární systém výuky. Budou to takové zhluky předmětů, které se budou orientovat na určitá témata, například na strukturu materiálu nebo na vlastnosti materiálu, na jejich využití nebo například na finance, na jakost. A hlavním cílem vlastně těchto změn je, že bychom chtěli to, aby absolvent získal takový komplexní přehled o těch daných tématech, aby dosáhl mezioborových vazeb mezi těmito tématy a byl tak lépe připraven pro své potenciální zaměstnavatele. Byl to takový univerzální absolvent, který bude mít všeobecný přehled o daných tématech. Hutnictví a tváření kovu se historicky vždy potýkalo s dopady na ekologii. To je však už minulostí a studijní programy ve velké míře zohledňují ochranu životního prostředí, která se u studentů dostala mezi priority. Po našich absolventech, obecně po absolventech technických škol je velká poptávka, že máme velmi dobrou spolupráci s potenciálními zaměstnavateli, zejména s průmyslovými podniky a koncipujeme ty obory tak, aby potenciální zaměstnavatele našli u našich absolventů to, co potřebují. Vědu a výzkum na evropské i světové špičce pak představuje nové regionální materiálově technologické výzkumné centrum. Jehož výstavba přišla na téměř 3,25 miliardy korun. Fakultu metalurgie a materiálového inženýrství Ostravské vysoké školy Báňské technické univerzity navštěvuje téměř 2000 studentů. Její brány ročně opustí kolem 500 absolventů. Uzávěrka podání přihlášek a rozhodující je datum podání na poště je 30. dubna 2014. Přijímací řízení pak sestává jen z posouzení výsledku studia uchazeče na střední škole. Žádná zkouška se totiž nekoná. Druhým základním studijním oborem v rámci